Takže zdravím všichni, já jsem Ogino a vítám vás u další videa. Tentokrát tu máme zase po několika sneepících další let's play na druhou village v Clash of Clans. No a já se vám teda zase po dlouhý době ozývám stále s tamhou pětkou, ale tentokrát už na maxu. Nebudu to tady všechno proklikávat, ale defense, zdi, úplně všechno mám na maxu. Já jsem teda už měl defense i zdi na maxu hodně dlouho, ale já jsem chtěl být opravdu hodně na maxu, abych neměl pak problémy už s tím, jako to mám teďka na hlavním účtu. Tak jsem si dal i storage, teda kolektory, storage, všechno jsem si dal teda na max. A protože si představte, že mám vlastně stejný elixir kolektor 10 jako na Town Hall 9. Takže teď aspoň už s tím nebude takový problém. A na 11 to jde až v Town Hall 7, myslím. Až v Town Hall 7, takže na Town Hall 6 budu mít krásný, úplně v pohodě pokoj. Pak tu mám teda ještě něco z War, skoro plný Clan Castle. Všechno je teda na max, mám jednoho buildera, takže asi je všem jasný, co nás čeká. Aha, goldu mám stejně tunu, takže Town Hall jde na 6, konečně tady. Konečně se zase něco bude dít, už tady fakt byla nuda. Protože ještě tady se mi teda dodělávají elixir kolektory na 10, ale tak než se to dodělá, tak už bude ta Town Hall 10, takže v pohodě. No a potom je tu teda jedna věc, jak jste si všimli hned na začátku, tak je to fakt hustý, já jsem tohle fakt, kdyby to bylo v nějakým testu kleška, v něčem, tak by mě nikdy, opravdu nikdy nenapadlo, že na Town Hall 5 bude dát lighting spell na 4. Sakra, schválně mi do komentáře napište, jestli jste o tom věděli, nebo jestli by vás to napadlo. Protože se podívejte, že já mám vlastně teda, jak jste viděli už v okáse, tak mám tady Lightning Spell level 4. A vlastně, já ho teda nepoužívám, jo, ale na stejném levelu ho mám vlastně i tady. Na hlavním účtu. Takže, to je opravdu jenom tam lenost to tam dát na ten vyšší level. Určitě ho dám na tu 6, když to je teda teďka po minulém updateu zvýšený. Ale tak jako, sakra, co to je? I trupy jsou teda na maxu, tak se to ještě trošku projedeme. Trojkový Archer, trojkový Barbar, hlavně ten čtyřkový Lightning Spell, to je prostě úplně něco hustýho. Je nás to teďka koukám hodně, už jsme teda šestkový klan, já nevím, jestli jsem to říkal v nějakém videjku, nebo ono to je celkem dlouho, jo, ale tak zase po Factory Reset se, to tady nemám uložený, protože se mi vždycky sekne strašně mobil a musím dát Factory Reset, to je tak po týdnu, bohužel. Teď jste to viděli, jak se sekla i ta klávesnice, takže to je úplně strašný, jo. Teď zase píply hodinky, jako vždycky. Máme tady teda army nějakou. Teďka nám skončila Clan War, která dopadla úplně perfektně. Už máme teda 800 XPček z 4500, takže jedeme celkem slušně. Teda ten Warlock, ten není vůbec nic pěknýho, jo, ale tak tady ten trojkový klan, ten byl úplně v pohodě. Nedali jsme teda úplně největší počet hvězd. Ale Black Kill, krásný etek na jedničku, já jsem tady měl nějaký eteky, jeden jsem měl úplně failnutej, jeden tady byl teda na 3 hvězdičky. Tak, já jsem tady teda měl takový celkem jakože dobrý etek, skončilo to teda, kdybych to měl o 3 vteřiny delší, tak nedám ty 3 hvězdy, bylo to natěsno. Taková celkem rašnutá, tamhle 9 zase, ale musíme počkat, než si to načte, protože jako... Pane bože, dobrý. Hodně teda rašnutá tohle 9, ale s hogama to nebylo úplně nejlehčí, takovýhle druh bejsky, ale já jsem opravdu musel něco opravit a už nebylo co. Tak jsem to tady teda sundal. Jel jsem teda goho, což je úplně skvělá strategie, teda jak jsem v předminulém řady, před pár videjkama jsem vlastně říkal, jako že s tím vůbec neumím, tak už to teda trošku zkouším, hodně se mi to líbí, protože vlastně si zničím půlku bejsky. Pak tam dám jenom ty hogy, který stačím healnout. No ale tady mi úplně utekl ten jeden spell, on se teda trefil do hogu, ale nebylo to úmyslný. A vlastně pak, když se tady všechno zničilo, tak jste teďka viděli tu giant bobu, která to tam všechno rozsekla. Takže naštěstí to přežili ve zdraví. A jak říkám, i kdyby bylo o jednoho hoga míň, tak si myslím, že už bych to nestihl, protože to bylo opravdu natěsno. Takže zdraví Lolisek, 9, Sobík. Gamer, Sobík zase, Ferdinand, užijte si videjko, Lolisek zase a asi Lampard zdraví. No je nás to teďka opravdu hodně.
Jinak máme teda akademii, o které jsem chtěl taky hlavně mluvit. Je to teda CZSK YouTube, zkrátka dvě. Už jsme zkoušeli teda zase několik akademií, ale tady ty šéfuju já, už jsme teda dvojkový klan. Vypadá to celkem luxusně na šlápnutě, teďka je teda po nový sezóně, takže asi tady budou nějaký neaktivní lidičky, což se dobře pozná. Já jsem tam teda jinak pořád, jenom teďka jsem si skočil na pár war, teda ještě do hlavního klanu, protože když strčíme do war ty naše Town Hall 5, tak se vyhledá opravdu snadnej soupeř. Teďka taky jedeme proti čtyřkovýmu klanu, který má ještě ke všemu Anioken Join, takže jsem se na tím byl podívat. Celkem červený warlock, moc se jim teda nedaří, takže... Hloupá zpráva. Takže vypadá to, že to bude celkem dobrý. Možná si dáme teda ještě nějaký etek. Uvidíme, jak jsme na tom s časem. Já bych řekl, že dobře. Jak jsem teda říkal, ohledně té basky není co dodat. Úplně krásná na maxu. A ten druhý účet mě začíná opravdu hodně bavit, protože je to fakt super, když vlastně vám to jede takhle krásně, vlastně nemáte pak, to byl opravdu, já si ten pocit, že nemůžu nic upgradeovat, úplně užívám, protože když si vzpomenu právě na tu tenhle levítku, tak jsem tam byl celou dobu s tím, že vlastně, ještě teďka jsem teda, že nevím, co dát upgradeovat dřív, strašně blbě se mi farmí, teďka tady mám milion toho a vůbec jako jsem nevěděl, co s tím, teďka taky jsem si tady vybral Elík a už mám zase milion skoro. Tak, snad tu teda najdeme nějaký ten lootík. Ještě teda zkouším revengeovat, abych něco málo našel. I kdyby byla nějaká slabší bejska, tak asi dám útok, abych jsem se toho zbavil. Ale zase se to seká jak hovado. To je příšerný. Lidičky, řeknu vám, to je příšerný. Už tak nahrávám opravdu v nízký kvalitě, jak jste si určitě všimli, aby se to nějak jakože nesekalo. Ale tak, zvládám to. Třeba něco bude na Vánoce, třeba to bude dobrý. Jinak dneska je teda středa, jak jste si všimli, nějakých těch teda 8 hodin. Co jsem to chtěl říct, zítra by teda měl být update někdy ve 3 hodiny, nebo jak to je. Budou na tom teda určitě zítra odpoledne nějak tak pracovat. Takže ještě mi teda můžete, ono teďka ještě nedávno, myslím, že vyšel, sneak peeky jsou teda ukončený, ale ještě nedávno vyšel sneak peek, vlastně takový poslední, kde je zhrnutí všech těch posledních x sneak peeků. Já jsem to teda nenatočil, mně to přijde takový jakože hodně práce, já na tohle nemám moc čas, já jsem jako fakt rád, že vůbec vydám tohle videjko, jestli teda vůbec, jestli se zase něco nestane. Takže jako, určitě mi můžete do komentáře napsat, co si myslíte teda celkově o updateu. Já si myslím, že to dopadlo celkem dobře, nebo že to je celkem dobrý, protože samý oznámení, pane bože. Ach jo. Já si myslím, že to teda dopadlo celkem dobře, protože ta Town Hall ze začátku byla teda katastrofální. No už jsem to říkal v těch sneepíkách, já se na ten update opravdu moc těším, ale mrzí mě to farmení, že musíme dát všichni tu Town Hallku dovnitř. To mě zklamalo úplně nejvíc, já si myslím, že to zklamalo všechny, protože to opravdu znamená konec s farmení, no. Sem umístíme jednoho Gianta, sem vizíky. Aha, kanon se na to chytil. Tak to není dobrý. Jajajaj, teď se to trošku seklo. Asi toho tady dáme víc. Tak, tohle už snad bude na 100 teda. No a já teda vím, že teďka vůbec nevycházejí ty videjka, jako jsou tyhle let's playe, furt byly ty sneak peeky, vy jste mi to i psali teda do komentářů, ale tak já dávám, když prostě vycházejí sneak peeky, tak u mě mají opravdu přednost, protože si myslím, že update je hodně důležitá věc do hry. Takže jste mi jako hodně lidí mi celkem psalo, jako když zase budou let's playe, tak to i takhle příště, já si teda myslím, že příští updaty už nebudou takhle velký jako tyhle. Takže třeba ty dva, jak teďka asi 2 týdny zase nebyl let's play nebo co všechno, tak si myslím, že příští sneak peek budou trvat zase tak maximálně týden, protože ta tohle 11, tohle je myslím, že snad, já teda co jsem zažil, tak tohle je určitě největší update, který vlastně, o kterém vím, protože
Jinak jsou vždycky opravdu, jak už jsem říkal v těch snípících, tak jsou vždycky takový dva, tři, maximálně teda ty čtyři snípíky. Opravdu o takových jako maličkostech, který prostě, že třeba přibude nová trůpa, nový upgrade a i to je jako celkem, já si ten zvuk normálně vypnu, i to je jako celkem oceňovaný jako a teďka přišel takovýhle 12 sneepíkovej zase update, nebo přijde, takže je to opravdu hodně, hodně velký. A nemáme ligu, jak jsem si všiml, což jsem si všiml brzo, ale taky jdeme po goblinech. Schválně se ještě podívám, co teda bude příště. Goblinů. Traukfer. Ukaž se. To taky zvládneme. Jinak Clan War teda jezdím úplně krásně s tímhletím druhým účtem, to se mi jezdí úplně bez problému. Někdy se teda opravdu nastane fail, ale určitě ne u tamhle pětek. Tamhle šestky opravdu, tam jak jsou ty dvě vizertorky, tam s tím mám problém. Ale jinak je to úplně v pohodě. Samozřejmě teda chci, ještě se vrátíme teda k té akademii, určitě bych byl rád, teda, jestli tam přijdete, nebo aspoň se zastavíte na pomoc třeba na donitování vod a takovýhle. Protože určitě, pokud vás reaktneme tady v hlavním klanu, tak určitě jděte do akademie, pokud jste teda rašli, nebo pokud nemáte pokud nesplňujete podmínky pro vstup do hlavního klanu, tak se určitě zastavte v akademii, protože tam jako se možná zlepšíte. Taky si tam můžete pokecat se mnou, pokud to je hlavní důvod, že chcete do hlavního klanu, i v té akademii si můžete pokecat se mnou. Jak říkám, tohle je opravdu výjimka, kdy jsem teda v hlavním klanu, já jsem ho neopustil, já jsem akademii od založení neopustil, protože já jsem tam chtěl teda zůstat a takhle. Teď jsem teda tady jenom na pár vor v tom hlavním klanu, no. Jestli jsem teda, já se zase nejsem jistý, jak už teďka dlouho nebylo to videjko, tak jestli jsem teda ještě o šestkovém klanu nemluvil. Já mám teda nějaký pocit, že mluvil, ale tak bude to teďka teda ten šestkový klan, že když někomu donatnete teda trůpu, takže se vám dostane 35% toho, kolik stála ta trůpa zpátky v elíkách nebo dark elíkách. Takže celkem slušná věc, ale tak jako určitě se víc těším teda na ten sedmičkový klan, kde jsou requesty po 10 minutách, protože to je opravdu hodně luxusní. Pak teda ten level 8 klan, ten je taky úplně perfektní, 8 trupů donatování, to jsou opravdu užitečné věci. Devítkový klan zase takový trošku míň užitečný, protože takovýhle ty, to jsou prostě spíš takový ty vedlejší věci a desítkový klan úplně nejlepší, prostě že o 2 levely se to zvýší. Já teda co vím, tak už jsou devítkový klany strašně dlouho. Schválně se podíváme, jestli už jsou desítkový. Ještě teda nejsou. Není se čemu divit. V Československu ani nevím, jestli je už teda nějaký klan 9. Určitě vím o klanech 8, to vím o celkem jako hodně klanech, teda těch slavnějších. A o klanu 9 nevím, o klanech 9. To se o tom zmiňovat teďka nebudu. Jo, a ještě, když jsem teda u těch klanů a takhle, tak ještě jsem se s váma chtěl podělit o jednu věc. Teďka na Facebooku vlastně jsou skupiny kleškový, určitě jste o nich slyšeli, nebo jsou komunity takovýhle. A já jsem právě teďka nově adminem v druhý, myslím, že druhý nejslavnější skupině v Československu, kleškový. Takže se určitě tam nezapomeňte mrknout, jsou tam opravdu dobrý příspěvky, ohledně i sneepíků všeho, dozvíte se tam toho opravdu hodně. Takže odkaz na tuhle stránku budete mít určitě v popisku videa a zároveň tam bude určitě taky na naší facebookovou stránku klanu, na který je teda zase celkem neaktivita. Ale určitě se tam někdy za čas nějaký info dozvíte, pak jsou tam určitě nějaký vtipný obrázky, replay a takovýhle týkající se kleška, teda samozřejmě všechno. Takže tam taky můžete mrknout. No a z tohohle zase menšího účtu tam toho opravdu tolik nenakecám. Hlavně, že jsem dal teda upgradeovat Townhall. Dali jsme si nějaký ten etek zase. Jsem pokecal, hlavně jsem vám chtěl teda ukázat akademii, protože to je opravdu hodně důležitá věcička, nová. Potom jsem teda postavil, to už je dlouho, co jsem postavil teda třetího buildera a hned jsem skončil, měl jsem zase 10 gemů a už jich mám zase 120, když teda ničím ty křoviny. Asi taky začnu na hlavním účtu ničit ty křoviny. No a já si myslím, že další videjko teda už bude po updateu, už bude nějaký teda ten gameplay, sice jsem to říkal už teda u minulýho sneepíku, u toho posledního. Spletl jsem se, myslel jsem, že ten update bude teda dřív, nakonec je teda až ve čtvrtek, teda zítra. Nevím, kdy tohle videjko uvidíte vy. A
potom určitě po tom, myslím si, že to gameplayový video jako po updateu, tak to už si dáme rovnou do Let's Play na hlavní účet, protože tam je opravdu hodně novinek, o kterých bych se s váma rád podělil. No a jak říkám, tohle by bylo teda z tohohle kraťoučkýho, jakž takž kraťoučkýho videjka všechno. Pokud se vám líbilo, tak byste určitě mohli napsat teda, mohli dát like. Určitě napište teda ty komentáře ohledně updateu, pokud máte nějaký dotazy na akademii a takovýhle, tak se určitě taky nezapomeňte o tom zmínit v komentářích. No a tohle by bylo teda z tohohle videjka všechno. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus.